Když se řekne kabala, mnoho lidí si představí něco temného. Něco, do čeho bychom vůbec neměli vstupovat. Nic však není vzdálenější pravdě. Kabala je mnoho tisíc let starý nástroj. Nástroj, který umožní člověku ovlivňovat příčiny, nikoli napravovat výsledek. Výsledek je ten, který je. Ten už napravit nejde. Většina duchovních, psychologických či koučovských škol nutí člověka, aby se snažil o cestu tam, kde žádná není. Kabala vám řekne nejen, kde ta cesta je, ale také jaká je. A co na ní můžete očekávat od sebe i od toho, koho se vaše cesta a snažení týká. Kabala je nástroj, je to praktický návod na život. Je to návod, který člověka vede ne na základě nějaké nekonkrétní víry, ale prostřednictvím velmi konkrétních technik, které jsou dostupné v podstatě každému, bez ohledu na to, v co věří, anebo nevěří. Pokud se chcete dozvědět o kabale víc, jsem tu a ráda vám o ní povím všechno, co vím, aby vám bylo na světě líp. Těším se na vás. Nashledanou.